And like Bruce Lee, I got the clout, yeah. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. When I walk in the spot, this is what I see. Everybody stops and is staring at me. I got passion in my pants and I ain't afraid to show it. Show it, show it, show it. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Yeah, when I'm at the mall, security just can't buy them all. And when I'm at the beach, I'm in a speedo trying to tan my cheeks. But this is how I roll. Come on, ladies, it's time to go. We headed to the bar, baby, don't be nervous. No shoes, no shirt, and I still get service. Watch. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Thank you.
Teďka vás může předvíst tohle náš dobrý kameraman, který vás bude točit a kvůli němu budete na DVDčka, které budete kulaty. A kameraman, jelikož se přihlásil, že bude celou dobu kecat, a to nechcem, tak nám ukáže... Tak nám ukážeš baletku, no? Thank you.
Nesmej. Ještě dva metry po kůži. Dobrý den, máme pro vás brusunové mobilní telefony. MTVčko. Tu. Při téhle písničce se poprvé líbal. Jenom rychlostí a bez narostí víc ven mohu.
když jsem byl ještě malej kluk, nosil jsem péročníku. Teď už mě prachy nebaví, myslím na holky toulavý, hlavně noci! Já bych chtěl láskou snět, má sladká Emčo, do mě baví svět, má sladká Emčo. Já bych chtěl láskou snět. Chtěl bych nám říct, že vystoupení bude moc krásný. We'll be right back.
mě teda. Zkuste to opravdu, vypnutý hrudníky, prohnutá páteř, ruce jdou přirozeně z těla, ano? Tak ještě jenom to zkuste, prosím. Tak, a jdeme s tím kamerama, no, teď. Pomalu zpomalíme, když se jdeme otáčet, v klidu. A zoukneme tam. Ale já chci trošku vidět, že máte chuť, ať co máme všichni radost, ale prostě večer to za něco stojí, jo? Takže ještě jednou bych je prosím sami dostat. Vnímáme ty kolegyně. Narovnej si zády. Krásná holka, tak se narovnej. Šup, naspátek. A znova potom naspátek, jo? To samý holky. A jde. Kde tam bylo pomalý přechod v pózu? Kde to tam bylo? Pomalý, tři kroky. Jo, to bylo pomalý, jeden. Oči, jste šikovná, jak to je to, tak? Jo, to je ono. No, i z raperky uděláme model, takže ne. Tak, to je ono, začínáme si být jistější. Dej si nohy tu ruku. Tak. Jo. Čára. Tak. Nekýchlej se. Jasně, každá na jinou. Thank you.
si pro vás přichystali na dnešní večer překvapení. Nechtěli nám to říct, co to bude, takže to necháme rovnou na to překvapení. Pojďte holky. Dejte ten mikrofon, jak to chtěli. No? No? Tak. Blanina. Peči. Je to jenom vaše, takže velký potlesk pro Blanku a Katku. Jinak chci omluvit Agátu Hanichovou, které se narodilo miminko, všichni vás moc pozdravuji, ale nemohla s miminkem se sem dostavit, protože by to ještě nebylo vhodné, ale doufám, že se s vámi se všemi potkám na jiné akci nebo třeba na jiném táboře. Já to nechci prodlužovat, protože holky jsou nervózní, dneska mají za sebou kus práce. Během 2-3 hodin zvládne něco, co někdo zvládne až za rok. Naučili se chodit, naučili se pozovat a naučili se otočky. Já doufám, že budete skvělé publikum a tím jim usnadíte tu trému, která okamžitě díky vám povolí. Chceš něco říct tomu Kamčeho? Tak a my máme ještě takovou vsuvku předtím, než začnou děvčata. Pánové, my máme modely i pro vás a vy celou přehlídku začínáte. Anečku. Okay.